Čau, se zpátky u kariéry Pavla Nedvěda juniora ve FIFA 15 bije prono a je tady očekávaná nabídka od Evertonu a já jsem se rozhodl, že ji přijmu. A to z toho důvodu, že opravdu v Borussii Dortmund, kde Pavel teď půl roku působil, ale spíš seděl na lavičce, nedostával příležitost, neměl důvěru svého trenéra a proto půjde do Evertonu, kde doufám, jelikož tam není žádná hvězda, Pavel dostane daleko víc prostoru a bude mít větší šanci se stát klíčovým hráčem tohoto týmu, který bude hrát třeba maximum zápasů. Tak doufám, že se mu to podaří. Budu držet palce. Doufám, že i vy. Většina z vás s tímhle krokem v komentářích souhlasila, takže doufám, že i vy budete většinou spokojení s tím přestupem. Ale já hlavně doufám, že Pavel Nedvěd dostane prostor hned v prvním zápase proti Crystal Palace na začátek letošní série nebo letošní sezóny v Premier League. Takže pojďme se na to kouknout a. Já v Evertonu zůstanu minimálně rok, dva, aby Pavel Nedvěd se tady vypracoval v superhvězdu. Nemyslím si, že má smysl přestupovat v půl roce jinam a nebudu to dělat. A pojďme se tady podívat na první zápas Pavla Nedvěda v dresu Evertonu proti Crystal Palace. A já budu doufat, že Pavel se předvede v dobrém světle, že tenhle debut bude pro něj opravdu úspěšný a že hned v prvním zápase přesvědčí svého trenéra, že by ho měl nasazovat do každého zápasu nebo skoro do každého zápasu. Pojďme na to! Tady vidíme, jak Pavel Doborví nastupuje na trávník v tomhle dresu. Oba dva týmy už jsou na trávníku a fandové, asi domácí Crystal Palace hlavně teď budou zvědaví, jestli jim evertonský Pavel Nedvěd junior trošku zatopí nebo ne. Uvidíme, já doufám, že zatopí a že se předvede. Takže pojďme na to, tady vidíte sestavu tady Crystal Palace. Líbí se mi, jak grafika i v BioPro je úplně změněna, jakmile jsem najednou v Premier League. To díky tomu, že ve FIFA 15 je Premier League udělaná skoro dokonale. Včetně vidíte ta grafika ukazatele třeba energie Pavla Nedvěda nebo jeho hodnocení. Úplně jiná, než je v ostatních zápasech, které jsme zatím dosud viděli v jiných týmech. Tady jsme situace v 9. minuta. První standardní situace pro Everton. A příliš nepovedená. Takže tady byl pak nakonec centr a nic z toho pro náš tým nebylo. Na druhé straně zahrozil Crystal Palace, kdy Garvan kopal rohový kop. A náš brankář se o to ale výborně postaral. Ani upřímně řečeno nevím zatím, kdo nám chytá v bráně, musím se na to podívat. Pavel Nedvěd se probral v 29. minutě a první střela na bránu trefila přímo brankáře Crystal Palace. Pak tady byla další střela, ale vedle od jednoho spoluhráčů z Pavla Nedvěda. No a 45. minuta, další střela, kterou likviduje brankář Crystal Palace. Měli jsme mírnou převahu, ale stále to naráželo brankáře. Pak ale přišel rohový kop, ještě 45. minutě a Pavel Nedvěd takhle hlavou dává první gol v dresu Evertonu, první gol zápasu. A trošku netradičně hlavou, málo kdy Pavel se prosadí takhle v těch osobních soubojích. Není příliš zase vysoký, no ale podívejte se, teď to udělal úplně krásně, ve správný čas vyskočil a brankář Crystal Palace neměl sebe menší šanci. No a vedli jsme 1-0 a Pavel si dal důležitý první gol, který jeho trošinku uvolnil, protože Pavel pak byl neudržení. 59. minuta, Pavel byl chvilku v offside, musel se vrátit, ale pak mu tam byl jenom spoluhráč krásný pas a Pavel sám takhle před brankářem nechyboval a dal druhý gol na 2-0 a podívejte se, jak to krásně oslavil. Takže fandové Evertonu byl nadšený z debutového zápasu Pavla Nedvěda, který už dal takhle druhý gol a postaral se o vedení 2-0. Krásně v pádu, myslím, že to jsem dal technickou střelou. Pavel to tam tak jako plácnul toho míče nohou. Takže to byla 60. 59. minuta. Bylo tam nějaký střídání na naší straně. Pavel zůstával na hřišti samozřejmě. No a pak trošinku zarazil Crystal Palace, tady se dokonce míč odsvítl v naší síti, ale až po offsideu, takže z toho samozřejmě nic nemohlo být. A Pavel předvedl krásnou akci, soupeřovi hráči už byli unavený a Pavel díky tomu, že je hodně rychlej, tak dal svůj hat-trick v prvním zápase za Everton ve svým debutu v tomhle týmu a opravdu ukázal, že nemá cenu, aby seděl na lavičce a že trenér Borussia Dortmund opravdu udělal velkou chybu, že nechal Pavla odejít, že ho nabídl tradu. No a Pavel proměnil svoji šanci a dal hat-trick. No a podívejte se, tady byl další velký šanci v 85. minutě. Brankář, respektive jeden z obránců toho zachránil, jenže to nebyl konec akce. Pavel se znovu dostal k míči a podívejte se, jak nakonec zakončil čtvrtým gólem tohle utkání. Jeden z nejlepších zatím zápasů Pavla ve jeho kariéře.
a zrovna debutový zápas za Everton. Opravdu jsem nadšený. A tohle se Pavlovi velmi dobře povedlo. Krásná střela. Opravdu hráči Crystal Palace nevěděli, jak Pavla zastavit. Já už jsem ho odvolal z trávníku, dal jsem odsimulovat zbytek zápasu. Pavel hodnocení 9,5, opravdu Pavel jednoznačně hvězda zápasu. Zasloužil se o vítězství hned v prvním zápase Premier League za Everton. A já jsem byl zvědavý, jak si povede dál. Odsimulujeme tedy několik dalších dní. No a čeká nás zápas Evropské ligy proti švédskému Helsingborgs. Je to tým, který hraje, tuším, že první evropskou ligu. No a já musím ještě změnit číslo dresu, protože musíme tam dát zase samozřejmě Pavlovu 11 klasicky. Jinak píšete mi, napsali jste mi, ať mu změním taky účet, ať Pavla ostříhám. Já ten účet samozřejmě někdy v téhle průběhu kariéry budu měnit, ale Pavel Nedvěd byl proslavený tím, že měl vždycky trošku delší vlasy, tím se trošku lišil od tustových hráčů, takže vždycky ty vlasy budou mít trošku delší. Tak a tady si můžete podívat na sestavu našeho týmu. A můžeme do prvního zápasu Evropské ligy a Pavel dostal opět samozřejmě tady prostor od trenéra. Mám velkou radost, že opravdu trenér dal důvěru Pavlovi. A doufám, že Pavel se i v tomhle zápase proti Helsingborgsu prosadí a dá třeba gól nebo nějak vytvoří nějaký krásný akce a pomůže Evertonu přejít přes tohleto první kolo nějakým klidu. Takže tady už nastupují oba dva týmy na trávník. Vidíte, že fandové Evertonu vyprodali celý domácí stadion. Tady vidíte naši ještě jednu sestavu. Brance je tedy brankář Howard. Přiznám se, že ho neznám, ale takový sympatiák na pohled, tak doufám, že bude dobře chytat. Takže tady hned 13. minuta, Pavel Nedvěd se dostal do šance a poslal po trávníku takovou nízkou střelu, která brankáře Helsingborgsu překvapila. Podívejte se, hezky se tam vyhnul jednomu z hráčů a opravdu po zemi to poslal a brankář se na to nevyšel. Takže mám velkou radost, že Pavlovi se tenhle začátek zápasu podařil a že opět navázal na tu produktivitu z předchozího utkání. A je vidět, že Pavlovi ta role v týmu Evertonu vyloženě sedí. Hraje tam hrotovýho centra. Tady Pavel Nedvěd, 27. minuta, klásná klička a byl podkopnutý ve vápnu. No a rozhodčí samozřejmě nařídil penaltu. Márně se hráči Helsingborgsu vztekali, ale opravdu tady to zase museli si pomoct faulem, aby zastavili Pavla Nedvěda juniora. Podívejte se na to, krásně se tam Pavel už zase vyhýbal, už zase uvolňoval místo, ale Pelson, nebo jak se jmenuje, Pelson fauloval, no a tady ten úkol dát gol vzal na sebe Pavlův spoluhráč Baines. Podívejme se, jak se s tím popral. Takže Baines se rozebíhá, střílí a brankář se jenom ohlídl, neměl jakoukoliv sebemenší šanci, no a Baines dává gól na 2-0 z penalty, která vznikla díky Pavlovi Nedvědovi. Takže vlastně nepřímou účast na tomhle gólu má i Pavel sám. No a ve třetině zápasu jsme vedli 2-0. Pak trošinku zahrozili Helsingborgs, který nehrál vůbec špatně. Tady krásný centr, naštěstí ta hlavička šla nad bránou naší. Helsingborg vzal trošinku líp než minule Crystal Palace. Tady byla velká šance Pavla Nedvěda a nakonec z toho byl gól, který střelil Pavlův spoluhráč Tyson. Pavel tu celou akci zase začal, podívejte se, vybojoval tam míč, vystřelil přímo do brankáře, ten spadl a Tyson odrazem od jednoho z obránců Helsingborgsu tam takovou trošku ze štěstím, takový skákavý míč tam spadl, Pavel už to netečoval. Takže jsme vedli 3-0 a opravdu na první poločas jsme zvládli na jedničku. V druhém poločase už to byla vyrovnaná hra, šetřili jsme se, tady byla snad jediná větší šance, standardní situace, ale Pavlovi se ta střela nepovedla. Takže zápas skončil 3-0 a přišla ještě jedna nepříjemná situace, podívejte se. Pavel Nedvěd padá na trávník v bolesti, drží se za nohu a pojďme se podívat, co se tady stalo. Byl tam souboj, ale mně přišlo, že tam nebyl osobní kontakt nějaký tvrdý, no a Pavel bohužel nedohrál tenhle zápas. Vyhráli jsme tedy 3-0 a Pavel, a byl to zvědavý, co Pavel a jeho noha, a doufám, že nebyl zraněný zase 2 měsíce, jako se to stalo v minulý sezóně, když hrál za Juventus. Tak to mě mrzí, že tady ty zranění přicházejí, no a pojďme se tady hned podívat na zranění. Tak. To 8 týdnů, 2 měsíce, no tak to ne.
Tak to je bohužel trková studená sprcha po tom výtečném začátku, který měl Pavel v Evertonu, tak teď 2 měsíce bude zase se léčit. Škoda. Tady máte ještě cíle pro Pavla Nedvěda, takže v dalším videu si odsimulujeme tu nucenou pauzu Pavla Nedvěda a doufám, že pak se vrátí play sil do zbytku sezóny. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau.